Dobrý den, dámy a pánové. Hlavním tématem této schůze podle našeho názoru není elektronická evidence tržeb, jakkoliv se na ní všichni chystáte a všichni o ní píšete. Podle našeho názoru je hlavním tématem daleko závažnější věc, a to sice skutečnost, že vláda svým chováním ohrozila bezpečnost českých občanů a snížila jejich bezpečnost. Obávám se, že na dlouhá léta nenávratně. Ukázalo se, že vláda nejenom, že jedná s teroristy, ale dokonce bohužel není schopná ani tuto skutečnost udržet v tajnosti. Tím logicky ohrozila každého našeho občana v zahraničí, tím povzbudila všechny teroristické bojůvky na celém světě k akci, kterou bychom mohli nazvat Ulov si svého Čecha, to se vyplácí. Při jisté míře explicitního vyjádření bych mohl říct, že vláda tak z našich občanů v zahraničí, zejména v citlivých oblastech, vytvořila lovnou zvěř. Bohužel to ohrožení bezpečnosti se netýká pouze našich občanů v zahraničí, ale týká se všech našich občanů, protože vláda svým jednáním se nedopustila ničeho menšího, než že selhala na poli mezinárodního boje proti terorismu. Tím porušila vztahy, porušila důvěru mezi spojenci. Naše bezpečnost je založená na spojeneckých svazcích a nižší míra informací, které budou logickou odpovědí, pochopitelně bude znamenat snížení bezpečnosti našich občanů i na území České republiky. Budeme chtít proto od předsedy vlády, ani ne tak, samozřejmě by se tím sněmovna měla zabývat, ale pro bezpečnost našich občanů není až tak strašně důležitá informace, jak se to mohlo stát. Za to prostě vláda nese odpovědnost, ale důležitá je informace, co udělá vláda, aby minimalizovala tyto škody. Prostě na dlouhou dobu je snížena bezpečnost občanů České republiky díky nekompetentnímu postupu vlády. Vláda by teď měla udělat vše pro to, aby tyto škody minimalizovala, protože úplně napravit nepůjdou. Děkuji za pozornost.